Tato jemná lekce je velmi vhodná pro ty, kdo trpí bolestmi zad. Je také ideální pro začátečníky. Kombinuje cviky pro posílení středu těla a zároveň k udržení zdravé páteře. Poslouchejte své tělo, nechoďte přes bolest, netlačte na sebe. Pokud jste po operaci páteře nebo si nejste jistí, konzultujte cvičení s lékařem. Postavte se na kraj podložky, stáhněte ramena od uší dolů, pevné břicho a s nádechem paže vzhůru a s výdechem přes pokrčená kolena rovná záda do hlubokého předklonu. S nádechem opět si pokrčte kolena, snažte se udržet rovná záda nahoru do tadásány a výdech dolů do hlubokého předklonu. Pokračujte plynule v rytmu svého dechu a výdech, hluboký předklon. Naposledy nádech nahoru a výdech dolů. Na chvilku zastavíme v hlubokém předklonu. Střídavě pokrčujte levé, pravé koleno. Protahujeme zadní strany stehen. A pak s nádechem rovný předklon a s výdechem dva kroky prkno. Půjdeme jednodušší pozici chaturangi, takže s výdechem spuste kolena, hrudník, podložce, lokty mějte stále u těla a s nádechem nízká kobra. S výdechem přes kolena na podložce překlopte špičky a pes hlavou dolů. Kostrč je vaším nejvyšším bodem. Dýchejte. S nádechem pojďte na špičky a s výdechem zpátky. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Není nutné paty dosáhnout až na podložku. Výborně, snažte se prohloubit váš dech a potom si položte kolena na podložku. Půjdeme do pozice kočky. Zanožte pravou nohu. Snažte se udržet rovná záda, pevné břicho. A pak natáhněte protilehlou, to znamená levou paži. S výdechem loket koleno k sobě, nádech natáhnout a výdech loket koleno k sobě, nádech a výdech. Plynule pokračujte, dýchejte. Posilujete celý střed těla, zádové svalstvo. Nádech. A s výdechem vraťte dlaň koleno na podložku. Kulatá záda. S nádechem vraťte zpátky na střed. A zanožte levou nohu. Pevné břicho, nevytáčejte boky. A pak napněte protilehlou pravou paži. Udržte balanc. A s výdechem koleno loket k sobě, nádech natáhnout. Výdech koleno loket k sobě, nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Dýchejte. Výborně. A pak s výdechem vraťte dlaň koleno na podložku. A opět kulatá záda. S nádechem kočka.
Posuňte dlaně na kraj podložky před sebe a s výdechem spuste hrudník směrem k podložce. Do pozice štěněte krásně protahujete celou páteř. Vraťte se zpátky do kočky. Překlupte špičky a pes hlavou dolů. Prohlubte váš dech. S nádechem prkno. Dýchejte. A s výdechem chaturanga. Nádech pes hlavou nahoru nebo nízká kobra a s výdechem pes hlavou dolů. Opět není nutné paty dostat až na podložku. A potom si pokrčte kolena dvěma kroky mezi dlaně, s nádechem rovný předklon, s výdechem hluboký předklon. A pojďte přes pokrčená kolena rovná záda s nádechem do pozice hory, s výdechem spojte dlaně před hrudník. Ještě jednou se nadechneme. Výdech dlaně před hrudník. Nádech. A s výdechem utkatásána pozice židle. Spojte kolena kotníky k sobě. Pevné břicho rovná záda. S výdechem dlaně před hrudník a twist, přetočte trup vlevo, opřete pravý loket o levé koleno. Snažte se nevytáčet boky, dýchejte. Přesvědčte se, že kolena máte nad kotníky, že se nikam nevytáčíte. Vraťte zpátky na střed a s výdechem twist na opačnou stranu. Opřete levý loket o pravé koleno. Nevytáčejte boky, dýchejte. Výborně, vraťte zpátky na střed a uvolněte vše v hlubokém předklonu. S nádechem rovný předklon. A s výdechem dva kroky prkno, chaturanga naddásána, nádech pes hlavou nahoru a pes hlavou dolů. Zastavíme, prodýcháme. A pak si pokrčte koleno a dvěma kroky mezi dlaně a posaďte se na podložku. Natáhněte nohy. Flexujte obě chodidla. Rovná záda, půjdeme do pozice kleští, s nádechem paže vzhůru a s výdechem přibližte břicho ke stehnům. Pohyb by měl vycházet z boku, ne ze spodní části zad. Není nutné dosáhnout až na prsty na nohou. Dlaně si klidně nechte položené na lýtkách anebo podél lýtek. Poslouchejte své tělo, respektujte své možnosti. A dýchejte, přátelé, stále dýchejte. Výborně. Pomalu se zvedejte vzhůru. Pokočte si obě kolena. Nádech. A s výdechem pomalu spouštějte záda na podložku. Pokrčte obě kolena a přitáhněte je k hrudníku. A potom přitáhněte čelo ke kolenům, úplně se zbalte do klubíčka. Nezadržujte dech, stále dýchejte. Výborně, uvolněte vše na podložku. Paže rozevřete do stran a dejte pravou nohu přes levou a vytočte kolena doleva.
Hlava směřuje na opačnou, to znamená pravou stranu. Krásně uvolňujete bederní část zad. Vraťte zpátky na střed a nohy vyměňte. To znamená levá noha přes pravou. A přetočte obě kolena doprava. Hlava směřuje doleva. Nezadržujte dech, dýchejte. Vraťte zpátky na střed. A ještě naposledy se zbalte do klubíčka, přitáhněte čelo ke kolenům. A pak vše uvolněte zpátky na podložku. Rozevřete kolena do stran, spojte si chodidla na sebe. Supta Baddha Konasana. Položte si dlaně na stehna a snažte se prohloubit váš nádech i výdech. Výborně, spojte si kolena, natáhněte nohy na podložku. Do závěrečné pozice Shavasana. Chodidla nechte spadnout do stran, vytočte si dlaně směrem vzhůru a snažte se uvolnit, zrelaxovat celé tělo. Pak si pomalu pokrčte kolena, přetočte se na jeden bok a zvedněte se do sedu. Ještě si na chvíli zavřete oči, zhluboka se nadechněte, vydechněte. Procvičíme ještě krční páteř. Ukloňte hlavu na jednu stranu, snažte se ucho přiblížit k rameni a zároveň nezvedejte ramena. Vraťte zpátky na střed, nádech a s výdechem úklon na opačnou stranu. Výborně, vraťte zpátky na střed. Ještě jednou se zhluboka nadechněte a vydechněte. Báječná práce, přátelé. Namaste.